A další věc, kterou si chtěl prosadit Brad Pitt, byla: já v tom budu hrát, ale jenom pod podmínkou, že na konci já zastřelím toho Kevina Spaceyho. I'm trying to tell you how much I admire you and your pretty wife. What? Tracy. Že tam bude ta hlava. I'm gonna open it. A nebude ukázána. No, ale původně oni chtěli udělat, že on ho zastřelí, toho Brada Pitta, a Gwyneth Paltrow přežije. Tam byla jedna z těchto verzí toho scénáře. A on řekl, ne, to takhle ne, já chci tohle. What? Takže to je to, co ten film dělá dokonalý, že jo? Tak box je nejlepší na závěr a samozřejmě se zvažovali zvažovali se různé varianty. Oni samozřejmě hnedka zamítli to, aby byla vidět jasná hlava, teda uřízlá. Ale stejně jako si domyslíte, on tam vlejou ty vlásky. A taky se uvažovalo o tom, že se tam všichni nějak postřílejí na závěr a že v tom boxu bude hlava toho psa. Což, jak už jsme možná říkali, tak Fincher má rád pejsky. A rád jim občas něco uřezává nebo kočičkám. Jsi tak morbidní. Já se morbidní, jo. Velice, asi nemáš ráda zvířata, no. Nemáš tady nikdy žádný zvíře. Promiň, ale já bych mu neuřízla vůbec nic. A takhle, ty by si radši uřízla herečce než pejskovi teda, jo? Takhle. Jasně, a to chtěl i Brad, takže on sice s ní možná chodil, ale strašně si tajně přál, aby Gwyneth uřízli hlavu. Especially the love of my life, my angel, Gwyneth Paltrow.